Dneska jsme přijeli do Prahy. Vzali jsme banány a bombony. Hodně peněz máme u sebe, jo, A dám to sežrat, dokud ještě můžem, je. Co, jak jsou klepete ruka, ty vole, sprdni to, ty vole. Máme jít podle tebe, ale máme jít podle tebe, máme Ach, jo, ty vole. Tak si řekni, kdyby si chtěl kejchat, tak mi se takhle, vole, ohnem klidně, jako v pohodě. Upeč si, vole. Takže čus lidi, zdraví vás tady Fodr u dnešního videa, dneska tady s Honzou, Honza streamuje, kdo ahoj. Neví, tak jeho kanál se jmenuje Honza streamuje, akorát že nestreamuje, ale točí videa. Ale dneska máme oba dva velký hlad, ale opravdu velký hlad. Yes. A chtěli jsme si dát něco, jakože maso prostě. Prostě maso. Meat. Každopádně, mám velký hlad, už se těším dovnitř, a Honzo, víš, co by se měli jít? Jíst. Ne, jíst. O. Jdeme na to. Takže my jsme uvnitř a já musím říct, že opravdu lokál pěkný. Líbí se mi to, vypadá to takový prostě jaký industriál trošičku a ten styl je jako fakt pěkný. Jo? Je to čistý, takový krásný, obsluha hnedka přišla, dala nám jídelák, nabídli nám pití. No, my jsme se poslední dobou setkali s tím, že jsme přišli jakoby do restaurace a vlastně dají ti jídelák a nenabídnou ti to pití. No a my se samozřejmě mrkneme na menu, co tady mají dobrýho, ale dneska chceme co? Maso. Masičko. Jenom maso, kámo. Jenom maso. Maso. Dneska to bude masný díl, bude masný celý. Masitej. Pojď z nás poteče tuk dneska. No a to z vás teče furt, ty vole. Takže ukážu vám menu, asi takhle jako, jak se říká, zrychleně. Můžete si samozřejmě stopnout, podívat se, co tu mají dobrého. A my samozřejmě jdeme hlavně tady na grill, že jo, na naše masíčka. Honzíčku, vypadá to zatím dobře. Objednali jsme si výborný papu. Výborný papu. Doufám, že to budu umět, protože jsme se na to těšili teda. Ano, přesně tak. Já jsem si objednal chalapeno z papričky. Ježišmarja. Ten má tatarák. Ježišmarja. Polívčičku, ten má kulajdu. Já mám slepičí. S knedlíkem. S knedlíkem. Mm-hmm. No a co máme dál? Chceš tomu něco říct? Necháme je překvapit trošku. Tak jo. Ať jsou trošku namlsený. Ale než to přejedete, nechte to dokoukat. Kvůli reklamám, jako víte co. No díky, uděláme si záběr ze spoda. No. To ví, že jo. Napište mi do komentáře, kdo z vás má rád kulajdu. Mě hrozně zajímalo. No já to nebudu. Honza ji rád nemá teda, to víme, ale já ji miluju. To proč mě furt točíš? Co kameruješ? Já co kameruješ na mě? Tak Honziku, máme tady co? Polivku. Ale nádherná teda. Jako vypadá to fakt pěkně. Takže ty máš vlastně slepičí vývar s tím játrovým knedlíčkem. Já mám tady svoji kulajdu. Miluju kulajdu, kamaráde, vajíčko pěkně. Tak začni, kámo, chci vidět, jak zakrojíš ten játrák. Měkoučky, viď? No jo. Čověče. Já, to je skvělý. Je to dobrý? To ochutnáš. A zeleninka klasická, viď? Normálně, vole, nastrouhaná nějakým způsobem. To si strouhali oni určitě. No to asi jo, no. Určitě jo. Možná už ji kupujou nastrouhanou, vole. To jsou kuchaři líní. Tak já mám ten knedlíček tvůj, kámo, a ten vývar vypadá fakt silně, ty vole, viď? No výborný. Vypadá jako, že je fakt jako silný. Je teda trošku slanější na mě, ale ten játrový knedlíček je strašně dobrý. Samý játra, víš, ty vole, úplně minimum prostě mouky nebo strouhanky a játra tam je fakt jako raketa. Ty vole, to je dobrý. A ještě tam máš to drůbeží maso, to slepičí, ty vole. To je taky dobrý. Ale pojď na tu kulejdičku, kámo, podívej se. Miluju, hele. Pojď, to je nádhera. Krásná polívka, houby, ty vole, vajco. Miluju, kámo. Za mě polívka strop, Honzová polívka taky velký strop a my si to jdeme sníst. Pochutnal jsem si. Viď? Ale fakt opravdu. Já taky, ty jo. A myslím si, že to nebyly vepřový játra. Byly jemný ty játra. A to fakt byl dobrý ten kedy. Výborný to bylo. A moje kulajda byla výborná. Hodně hub. Brambory byly udělané fakt úplně dobře, že nebyly ani tvrdý, ani úplně rozvařený. A ta chuť té kulajdy byla skvělá. Na mě trošku sladčí, já bych třeba chtěl víc kyselou. Ale jinak jako výborný, překvapený. Tak to nebyly vepřový játra, byly to hovězí játra. To je výborný jako. Tak co, mám to ukázat? To bylo zajímavé teda jako. Honzíček svoje obalovaný chalapeno smažený. Vypadá to docela pěkně, ne? K
tomu máš nějaký dip? Co to tam je vůbec? Já už se nepamatuju. Zakysaná smetana, klasika. Zakysaná smetana. Klasika. A já? Tohle už úplně před krem není, kámo. Tohle normálně prostě žraso jako blázen, jo. Tatarák, krásně s topinkou, jak to máme rádi. Cibulka, česnek. A vypadá to pěkně, ne, kámo? Ale je to strašně hezky, jako mě se to líbí. Ochutnej tu chalapeňosku, nebo ji rozřízni, já chci, jak to vypadá uvnitř. Tak jo. To bude asi taky nějak plněný, viď? Kuřecím masem by mělo být. Fakt jo? Jo. Kecáš? Ani nevím. No a to je tak, ty krá, ukaž mi to na kameru. Jej. Sýr pěkně, masíčko. No nádhera. Kauko nám je tu sakysanou smetánku k tomu. Je to výborný. To tě jako pálí pusa, že to je horký, nebo že to je pálivý? Já jsem prostě blbej, že jo? Ty jsi to dal celý do pusy no, horký. No, hned. Zakysaná smetana. Podle mě si ji taky vyrobili, tady jim lítají krávy. Ta je taky domácí. Ne, hele, dobrý je to. Já to ochutnám. Je to dobrý, zajímavý je to. Tak ukáž. Ochutnej a vůbec to nefoukej, jo, prosím tě. Ne, můžu to taky dát celý takhle horký do pusy, jo? Super. Ta chalapeňos, jak krásně voní. Je to výborný. To jde to docela do sebe, viď? Strašně to ladí to kůře s tím. Tak jdu do něj, jo? Jdeš do něj. Já jsem mu neřekl, že to pálí hrozně. Pálí to jak čert, vole? No ne, asi. Ale nechal jsem si to jako překvápku pro tebe. Ty vole, jsi normální. Tak za to, kamaráde, ráno přeju. Žiletky na tebe. Tak. A to budou ochu. Rektální žiletky. Ale je to výborný ochu. Taková dobrá smažená hovadina. No a teď ho dáme jako tatarák, jo, kámo. Já třeba s manželkou hrozně milujeme tatarák. Ale až jako nemocně. Jako. A já úplně taky, jako. To je až nemoc normálně. Já prostě nemůžu bez tataráku být, člověče. Někdo řekne fuj syrový maso. A je prostě tyhle tatarák, kámo. To je zlato. Fakt jedno z nejlepších jídel. A víš, že je vlastně zdravější než teplně opracovaný maso? Když nebudeme teda brát mikroby, bakterie a tak dál. Ty třeba když ho necháš týden venku. Když ho necháš týden venku, tak je nejzdravější. Kamaráde, cibulka tam nesmí chybět. Děláme se takhle krásný tatarák. Je to hezký, Honziku? No je to nádhera. Tak půjdeme do něj. Mají ho dobrý. Jemnej, lehce slaný, výborný kamaráde. U mě to je těžké, mám rád tatarák, takže pro nějakýho třeba znalce tataráku by třeba řekl, že je to obyčejný tatarák. Já si myslím, že to je obyčejný tatarák. Že ničím nevyčnívá, jako jo. Tatarák asi, který si uděláš normálně doma, nebo si ho dáš kdekoliv v hospodě, ale mě chutná. Chceš taky tatarák? Chci. Tak já mám na to, jo. Jemnej. Dobrej. Jo. Ale mohl by být méně sladší. Je to trošku nasládlej, viď? Jo. Je tam asi víc kečupu. Ale je dobrej. No, mám to špinavý, natoč si to, vole. Prostě, no. Prostě starý fotr, pupek, záchrana, prostě tady zóna. Kdy vlastně jdeš ty restaurace a pod tebou je naprosto čisto. Jo, protože všechno se tady zastaví. Není šance, aby to prošlo na podlohu. No way. Takže to, jak oni si v těch restauracích dávají v těch dobrých ty ubrousky na ten rozkrok, jo, aby jim to nepadalo do toho rozkroku a na zem, tak ta vlastně vůbec nepotřebuju. No. Z toho rovno dáváš pod bradu. Já si to rovno tady odnesu domů vždycky. No. Takže vlastně vždycky, když jdu jíst někam do restaurace, tak čistý tričko rovnou doma slíkám a dávám do špíny. Tak Honzičku, máme tady jídlo. Tak je to tady, no. Nesníme to všechno, máme tady manažera, který je žravý. Je pažravej přímo. Ochutnáváme. Tak já to ukážu, jo. Takže tady máme vepřové žebra. No, jsou taky bledý, veď, mohly by být trošku víc opečený. Ta barbecue tam není úplně dobře zapečená. Jsou z grilu, ale mohly by být víc. Přijde mi trošičku, jsou taky pobledlí chudáčci. Úplně se mi jako na pohled nelíbí, no. Tady mám svoji krkovici, klasicky z grilu, tak na tom asi není úplně nic světoborného, ne. Už si uděláš doma. Ale záleží, jak bude udělaná, jak bude měkká, jak bude naložená, jak bude chuťově vychucená, no. Takže tady špikovaná panenka z chalapeños. Ale tak jako vypadá ten talíř poměrně zajímavě, ne? Je to takový bordel na talíře, jak se říká. No. Mohla by být trošku růžovější uprostřed. Je trošičku jako přetáhlá, bych řekl malinko. No ale vypadá to dobře. Takhle v celkovém dojmu to zní zajímavě. A tady buffalo křídla, jo. To měla být pálivá omáčka a ty vypadají dobře. Taková klasická Amerika, no. Takhle jsme vydávali hodně v Americe. Prostě obalený v té omáčce, opět raketu. A to opečená bagetka a coleslaw. Manažer mi dovolil, že to můžu ochutnat. Tak ukáž.
To ale ta je měkká, kámo, super rozpadla normálně. Bramburky, smetana, tady nějaká slanina, čověče. To vypadá zajímavě. Ale je měkká krásně, ale suchá. A ta chalapeno tam je hezky cítit. Hodně brambor, málo masa. Předám. Znáte, pane manažér. Krkovička, máme tady fazolky se slaninkou. Jaký jsou ty fazole, Honzo? Ty už je chutnal. Jsou dobrý? Jsou dobrý. Jo. Tak pojď maso, no. Uvidíme krkovička, jaká je. Ale jo, kámo. To je hezká. Něká dobře naložená, cítit po tom grilu. Dobrá krkovička. No. Tak ukaž toho pašíka. No, jsou taky vybledlí, no. Moc se mi nelíbí. Jsou tvrdý. A jsou tvrdý. Tvrdý nejsou. Dobrý, no. Jsou suší, ne? Nejsou. Ne. Ne, jo. Ale jsou, to je zajímavá chuť. Nekecej. Ta chuť je fakt dobrá. Tak mě uřízni kousíček. Ta chuť je fakt dobrá, jako. Ale máš pravdu, že takhle nevypadají tak suše, no. Fakt je to dobrý. Sorry, ale ty mi nechutnají. Jako, není to špatný, jsou měkký, nejsou suchý, ale nechutnají mi, opravdě. Mám ochutnat ty křídla, také jsme je kupovali v Americe, vždycky. Takhle tam dělávali, oni hodně, ty Američani, vlastně berou ty křídla a obaluje vždycky v té omáčce. Jako, já to moc nemusím, ale vemu to do ruky, viď? No, tak jasný. Ne, asi, tyjo, tak někdo by mohl říct zase, no, fotr zase, tyjo, prase, bere to do ruky a řeknu to takhle, zázrak gastronomie to není, ale chutná mi to, je to taková Amerika. Hodně mi to připomíná tu Ameriku, já furt koukám na něj, víš? No, protože jste spolu v té Americe byli, že? No, ty jsi tam s náma nechtěl jet, no. Letět. To vezmu si paličku, kosti nechám na tobě. Jo, vem si paličku, to je nejlepší stejně. Přesně tak. Tak je úplně rudá, ne, ty vole. Tohle je taková klasika, jako nejsou to žádný pecky, jako že by si řekl prostě, wow, musím se na to jezdit každý den. Ale to jako na druhou stranu, za mě teda žebra nic moc, ty jsou takový mdlý hodně. A tohle je taková klasická Amerika, no. Tak jdeme jíst, Honzo? Jdeme jíst. Jdeme jíst. Ještě jsme něco nechali, no. Něco. Spíš tady pan manažer všecko dojídá, chudák. No. Desert nebudem dávat, nesmysl. Ne. Tak to tady nějak dopijeme, pokecáme. Dopijeme, takže zkusíme zdrhnout. Zkusíme zdrhnout. Typuju, že mě chytne už u toho třetího stůlu tady odsaď. Tak to mě vlastně chytnou, jak stanu z té židle, tak už mě chytne. Jak mě bude držet už. Kam jdeš? Já chci čůra. Dobrý, jo. Ne, tak jako zaplatíme, řekneme si k tomu něco venku a to si myslím, že je klasika naše už, ne? Yes, sir. OK, takže stop kamera. Das vidania, to vodiš. Tak Honzo, stávej, ty vole. Už spí, chudák spal jednu hodinu, nadspal se a už je... Jdem se najíst, nebo ne? Jdem. Máš hlad? Máme hlad. Mám, tak jdeme. Tak jdeme dovnitř. No ale Honzo, jak ti chutnalo dneska? Co na to? Žebírka mi teda chutnaly, tobě ne? Mně ne, no. Byl nějaký mdlý za mě, no. A mně tam hrozně chyběla ta voda s tím, víš, jako umyt si ty ruce trošku. Jo, i k těm křídlům. No. To i křídla byly obalený v omáčce a ta vodička na ty ruce by no, jako byla dobrá. Za mě restaurace na pohodu, není to žádný takový ten objev, kdyby jsme vlastně jako si řekli, sem se musíme vrátit, to určitě ne, ale najedli jsme se tady dobře. Ale jo, tak. Proč ne? Byla to nouzovka, protože původně jsme chtěli točit úplně něco jiného, ale to bohužel nevyšlo. Tak. Ale nebojte, ono to vyjde. Za mě to je všechno, komu se video líbilo, nech dá like, kdo by chtěl vidět další videa, nech dá. Saby, odběry. A to už je všechno, zdraví vás starý fotr. A Honza, ty jo.